A bodem číslo 11 je diskuze. Takže... Já se mohli asi můžu odejít. Je to. Tak, někdo něco do diskuze? Prosím. Já tady mám takový příspěvek spíš pro účely zkvalitnění práce. Příspěvek do diskuze Petr Hlobil, zastupitel. Několik věcí k UZOP, program pro tvorbu zápisu zastupitelstva a rady obce. Řada podnětů, na které jsem upozornil na minulém jednání zastupitelstva obce, byla napravena. Přetrvává chyba Hlobil ST Petr, opět chybně uvedeno v zápisu zastupitelstva obce 3, opatření napravit. Když to pošlete panu Miroslavu Pizurovi, on vám to obratem tam napraví. Musí to udělat tak, administrátor, já to si sám, já se tam nedostanu. Zápis rady obce číslo 4, tady ho mám před sebou, v bodě 2, ve kterém se schvalovala smlouva o nakládání s komunálním odpadem, byl nesprávně vygenerován program rady obce. U všech zařazených bodů v tomto bodě, včetně bodu 2, je jen návrh usnesení a výsledek hlasování. Chybí popis k projednávání těchto bodů a přílohy, kterých se hlasování týkalo. Prostě je to zápis jenom usnesení a hlasování. Nevím, jestli jste třeba s radní vůbec měli podkladový materiál, jestli jste o tom diskutovali. Prostě usnesení a 4.00 návrh byl přijat. Což si myslím, že je absolutně špatně, je to netransparentní, opatření k projednávaným bodům, uvést vždy stručný popis, čeho se bod týká a přiložit přílohu, na základě které byl bod do programu zařazen. To je jinak, to je o ničem. Zápisy rady obce číslo 5/23, 6/23 a 7/23 jsou chybně číslovány. Byla založena nová číselná řada pro rok 2023 a ta začíná číslováním 1/23, 2/23, 3/23 a tak dále. Nikoli, jak je nesprávně uvedeno. Doporučuji napravit. Kdybyste se podívali do minulých zápisů volebních období, vždycky to tam bylo takto správně. Nechci být s tím stotožňovaný, že jsou jak nějaký člověk, který neví, čím začíná číselná řada. V zápisu rady obce číslo 5 se opět objevuje dvakrát program jednání a není zcela identický. Doporučení pro vás, administrátory, při tvorbě podkladů zřídit a pojmenovat jednotlivé body jednání, jakmile se přejde do tvorby zápisu, automaticky se vygeneruje v bodu 1 zahájení program jednání. Tím zaprvé se vyvarujete tomu, že nebude přesná formulace v programu a přesná formulace v zadání konkrétního bodu. A když to odešlete takto zastupitelům, tak automaticky se jim vygenerovává pozvánka, ve kterém je program jednání. Takže to, co tam píšete, je zcela zbytečné. Jakože píšete program jednání za prvé, za druhé, za třetí. A potom se vám to tam objevuje dvakrát v zápisu, dvakrát program. A, ne, a dopustit se té chyby a není to přesně identické. Doporučení, to už jsem říkal, myslím, jo, ano, v zápisu rady obce číslo 7/2023 chybí v bodě 4 příloha, objednávka na vypracování projektové dokumentace. Tady bych chtěl říct, je to netransparentní. Vy tady máte ve všech bodech žádost o schválení daru mateřské školky, žádost o dotaci SDH Karlovice, oznámení o přerušení provozu mateřské školy. To jsou, bych řekl, takové běžné věci a ty přílohy tam máte.
ale rozhodující pro mě příloha, kdy rada schvaluje za 192 tisíc zadání určité objednávky, a ona tam není, tak mi to přijde jako... Ono v tu dobu ještě neexistovalo. My jsme tak něco existovalo. Na základě něčeho jste se rozhodovali, nebo jako kde jste přišli na 192 tisíc a tak dále. Prostě tam by to mělo být popsané a měla by tam být jako ta příloha. Může to být mail třeba, to je jedno co, ale na základě něčeho ti radní se rozhodují a postupují. V tom máte pravdu, to doplníme. Tak, v zápisech rady obce chybí kontrola plnění usnesení ze schůze, není to tam, jako, jak to, co jsem se bavil o tom, tam je vždycky jenom usnesení, ale ten bod tam vůbec ani není, vy to tam neuvádíte. Ale jestliže řekneme, že bude přerušena mateřská škola, tak aspoň tam napíšu, informace byla zaslána ředitelce Mošo, nebo Zošo, nebo něco takového. Dále tam chybí informace o činnosti a termín a čas příští schůze rady obce. Jsou to důležité informace pro občany, transparentnost. Když někdo bude chtět po radě obce, já vím, že možná, že to je ve 14-denním cyklu, ale vždycky je dobré uvést, že příští jednání rady obce, jsme to tam uváděli, je tehdy a tehdy a čas kolik. Jestli se scházíte pravidelně v 17.30, tak bych to tam uvedl. Proč to říkám? I předseda kontrolního výboru a předseda finančního výboru mají možnost přijít na schůzi rady obce a mají tam hlas poradní. No tak kdybych chtěl, se rozhodl, že se půjdu podívat na jednání rady, nebo mám něco na srdci, to bych vám sdělil, ale já ani nevím, kdy tu radu přesně máte a v kolik čas. V případě mi budete muset zavolat a zeptat se, kdy bude rada, protože my to v den rady nevíme, kdy bude příští rada. Rada se schází podle potřeby a stalo se, že jsme jeli po třech týdnech, stalo se, že jsme jeli po týdnu. Tak to vypěšujte na internet, no. Tak, já říkám, my jsme se tím dovedli, nebylo to tak problematické, že by vždycky jsme měli po 14 dnech co jednat, možná, že vy nemáte. No, my jsme to měli i po týdnu. No, tak dobře. Prostě, když je potřeba, tak se sejde a probereme, co je potřeba, že jo. Dobrá. Pokračuji dál, jednací řády orgánů obce. Zákon číslo 128/2000 sbírky, zákon o obcích. V paragrafu 96 zastupitelstvo obce vydává jednací řád, v němž stanoví podrobnosti o jednání zastupitelstva obce. Paragraf 101 odstavec 4. Rada obce vydává jednací řád, v němž stanoví podrobnosti o jednání rady obce. Vždy na začátku předchozích dvou volebních období schvalovalo zastupitelstvo obce jednotlivě jednací řád pro zastupitelstvo obce, kontrolní výbor a finanční výbor. Rada obce schvalovala jednací řád pro radu obce. Stávajícím zastupitelstvem obce ani radou obce nebyl dosud žádný jednací řád předložen a schválen. Doporučené opatření napravit. Z důvodu výše uvedené nečinnosti se kontrolní výbor řídí jednacím řádem kontrolního výboru obce Kostelec u Holešova, který schválilo zastupitelstvo obce na svém jednání dne 11.12.2018 číslo usnesení 4/2z/2018. Tak, já bych vám to zase předal a dejte to, jako chci, aby to bylo zveřejněné jako příloha bodu diskuze. Tím jednacím řádem, já se podívám, jestli jsou jednací řády platné jenom po dobu funkčního nebo volebního období, ale jestli myslíte, že je potřeba je novelizovat? Ne, víte co, jako paragraf říká, že zastupitelstvo obce schvaluje. My ho můžeme přebrat takový, jaký byl, ale já se zeptám třeba promiňte, ale paní Packové, jestli viděla jednací řád, podle kterého pracujeme, jedeme, jestli ví, kde ho má hledat, nebo něco takového. Budu potřebovat jednací řád, zavolám, já ho vytáhnu.
No, no, tak pane, budeme vám všichni volat, že? A i občané. Ne, není to správně. Na to mám to telefonní číslo, že? Ne, je to nesmysl, co říkáte, je to nesmysl. Jako, ruku na srdce, kolik lidí v Kostelci zajímá jednací řád zastupitelstva. Prostě máme ho, nám nepřijde úplně optimální, ale že bychom se s tím chtěli teďka zabývat, to teda ne, protože máme hromadu jiných starostí. Ale jestli si myslíte, že je tam něco špatně, můžeme se na to podívat přednostně. Ale já nemyslím, že je tam něco špatně, já jenom říkám, že neplníte paragraf číslo 98 zákona o obcích, to je všecko. Kdy má zastupitelstvo obce schválit jednací řád, aby všichni zastupitelé věděli, čím se řídíme. Víme, čím se řídíme? Čím? Řekl jste nám, čím se řídíme? Jednacím řádem zastupitelstva platným od roku 19. To jste neřekl tady nikdy. A nikdy jsme k tomu nepřijali žádné usnesení. Dobře, na příští zastupitelstvo to připravíme. No, tak to nepatáte, jo, dobře, děkujeme za podnět, budeme se tím zabývat. Ono to ale nevypívá, že každý zastupitelstvo musí schválit nový. Přečti si zákon o obcích, jo. Paragraf 98. Je to tam jasně napsané, že zastupitelstvo obce schvaluje to jednací ano, řád a řídí se jim. Ano, že on schválený byl, ten jednací řád. Byl. A máme nové zastupitelstvo, tak my ho nemusíme schvalovat, ale aspoň řekneme, zastupitelstvo obce konstatuje, že se bude řídit jednacím řádem, který byl schválen tehdy a tehdy usnesením tím a tím. A najdete to tam a tam. Dobře, my jsme tam stejně chtěli dělat nějaké kosmetické úpravy, takže se tím budeme zabývat. Původním nebo původním z roku 2018 jednacím řádem, já to mám tady taky v tom zápise. Takže... Asi to mělo být zmíněný na začátku. Dobře, děkujeme za podmět, budeme se tím zabývat. Tak ještě někdo něco do diskuze, prosím. Já bych měl návrh žádost, aby ti zastupitelé, kteří s tím budou souhlasit, aby jejich telefonní číslo bylo uvedena na stránkách obce. Já bych chtěl tedy, aby moje číslo bylo na stránkách obce uvedeno, protože tam jsou kontakty na zastupitele a je tam nevím ani které číslo. Je tam pevná linka o kanceláři. Takže tam nikdo nezavolá. A jo, to si myslím, že pane Pavle, problematicky, to jsou soukromé čísla. Říkal, kdo s tím bude souhlasit, kdo s tím souhlasí. Jo, ale ten zastupitel, ale třeba bych to nikdy nedal, protože za 5 roku zastupitel nebude a číslo bude svítit v archivu, web archivu 20 let, když to tak řeknu. Že ty weby jsou taky prochází ve archivem a to můžete dohledávat zpětně, kdy tam nevypadá před 10 lety, takže to vám tam zhníje. Záleží na rozhodnutí každého z zastupitelů. Takže prosím o to, jo. A ještě bych se dotázal snad. Bude vycházet prosba? Bude. Je možné, pokud by... zase není informace, kde by, kdy vyjde, příspěvky, kde... Kostka, to se omlouvám, že jsem to nezmínil, kostku bude dělat Lužka Václavková, bohužel dneska nestihla přijít. Má zřízený nový e-mail, přímo na kostku, to znamená kostka@kostelec.ulešova. Kde se to dozvíme? Vím, že určitě obesílala spolky. A ono to bylo takové poměrně živelné, takže na to se taky podívám a nějakým způsobem tu informaci zadministruju. Prosím tě, přeslechl jsem, říkal jsi ten e-mail? kostka@kostelec.ulešova.cz Stejně jako jsou obecní maily, tak je tam jenom kostka@zavináč. A já si teda hned pošlu maila, abych mi to tam ráno svítilo jako úkol. Teda e-mail přišel. Na zastupitele a rozšířit info o kostce.
jsme se totiž s Miluškou domluvili, že si to vezme na sebe, ale ještě jsme to neřešili ani na radě jakoby oficiálně, aby se to udala nějaká forma, takže to napravíme taky co nejdřív. Prosím. Já se zeptám, jak jsem tady tenkrát vnášel ten půdní na tu opravu toho oplocení toho dětského hřiště, jako na toho loučka. Jo, zatím to tam stahlo nějakým láskem. Jestli je to finální oprava? Není to určitě finální oprava. Jo, to tam šlo to jenom, aby to netrčelo a nějakým způsobem to bude muset vyřešit trvalej. Tak, ještě někdo něco do diskuze?